Dobrý den, děkujeme, že jste si na nás klikli. Přestože to z počátku týdne vypadalo tak, že hlavní mediální událostí bude setkání bývalého premiéra Topolánka zde, zde přítomným bývalým ministrem financí Kalouskem v restauraci na Vinohradech, přehlušil to, tuto, tuto, významnou událost, přehlušil překotný, dejme tomu, přechodný odchod spojeneckých vojsk z Afghánistánu, respektive z Kábulu, který, který bude mít jistě globální dopad. já jsem dalek k toho, abych hodnotil situaci v Afghánistánu, protože historie té země je velmi složitá a komplikovaná. Nicméně mě se to dotýká jako občana České republiky, který tam vyslal své, své zástupce vojenské. A přemýšlel jsem o tom, co to vlastně je, co se stalo, jestli to má vnímat jako porážku, jestli to má vnímat jako ponížení, nebo nějakou, nějaký mezi, mezičlánek, mezi tím co se bude dít, jestli ten talibán se nějak civilizoval, necivilizoval, nevím. No, porážka a ponížení je určitě ten způsob odchodu. Ten se absolutně nezvládl. A teď se setkáváme s výkřiky, že jsme tam nikdy neměli jít a že jsme se do toho nikdy neměli plést. To není pravda. Vraťme se zpátky do roku 2001, kdy na území Afghánistánu měla svoji základnu Al-Qaida, odtud organizovala teroristické útoky proti Spojeným státům a všem jejím spojencům, tedy i nás. To znamená, ta mise měla svůj účel, schválila ji Rada bezpečnosti OSN, ta mise byla nutná. Že po 20 letech, dříve nebo později, budou muset západní armády odejít, bylo také jasné, protože ta mise nikdy nebyla plánována jako trvalý protektorát. To, co je porážka, je ten způsob toho odchodu. To, že skutečně armády nezvládly, nebo armádní rozvědky, a nebo americká vláda, to je otázka, nedokázali předvídat, jak rychle se v podstatě rozpadne ta infrastruktura afgánské vlády i její armády, jak ta armáda, do které se nadspaly desítky miliard, aby byla bojeschopná, že bojeschopná není. Já moc nevěřím tomu, že ty informace takové nebyly. A pokud je politická reprezentace Spojených států ignorovala, tak to hrubě podcenila. A bohužel teď to vypadá velmi tristně. Ale tím nechci říct, že ta mise neměla svůj účel a že neměla skončit. Já jsem četl vyjádření amerického prezidenta Bidena, který před 6 týdny ještě říkal, že nepředpokládá, že Taliban obsadí, obsadí Kábul, zbytek území Afghánistánu a že že se stane to, co se stalo v roce 75 ve Větnamu, kdy, kdy, vrtulníky odvážely poslední zaměstnance ambasády a stalo se to. Tak tam asi opravdu se stalo něco špatně. To, to jsou dvě možnosti, můžeme jenom spekulovat. Buď to ty zpravodajské služby nevěděly, pak je to selhání, nebo to věděli, politiky informovali, politici to ignorovali, pak je to dvojnásobné selhání. Já vím, že po bitvě je každý generál, ale ten konec devalvuje to, co tam ta mise dokázala. Dokonce devalvuje ty oběti. Tam se dokázala vyhnat Al-Kaidu z Afghánistánu. Tam se dala šanci části Afgánců, zejména ženám a dívkám, žít normální, důstojný život. To, že afgánská vláda a afgánská armáda se ukázala jako naprosto neschopná tuhle šanci využít, tohle už se nedá vyčítat západním státům. Ten. Samozřejmě, já se zase vrátím k, k naší účasti v Afganistánu, která se, která se v uvozovkách vulgarizuje nebo zjednodušuje, že jsme tam měli své vojáky, část z nich padla, investovali jsme tam řádově nějak, nevím, 20 miliard nebo 10 miliard, těžko říct, ale to není až tak podstatné. Tam nešlo jenom o to, že jsme tam měli své vojáky, ale, ale měli jsme tam i nějaký tým, který budoval školy, silnice. Vlastně pomáhal, pomáhal vybudovat něco, co by, se, co by mělo směřovat k trošku normálnímu životu, neříkám k demokracii, protože je to fakt jiná, jiná civilizace. A to za těch 20 let, jakoby, já se trošku bojím, že to je vlastně pryč. Najednou je to pryč a že, že to dává, munici těm, těm, kteří říkají, nemá smysl, nemá smysl vyvážet demokracii, vyvážet nějakou, vozovkách nějakou civilizaci našeho, toho západního okruhu do zemí, které to vlastně ani nechtějí. Ten, tak, ten konec, pardon, ten konec, ten konec mi trošku, jasně, že ty armády zmizely strašně rychle nebo odešly rychle a, a Taliban obsadil Kabul, takže mi to připadá, že proti němu ani nikdo nechtěl bojovat. Jo, ta, armáda, ta armáda afgánská je větší než, než Taliban a prostě... A tam evidentně došlo k tomu, že prostě ti, kteří by měli proti Talibanu bojovat, tak se necítili být identifikováni s Afghánistánem. A reci se buď s Talibanem dohodli, nebo utekli. Určitě tam byla obrovská míra korupce. To je další věc, která mi hrozně vadí. To přece ty zpravodajské služby museli vědět, že ta zahraniční pomoc se tam rozkrádá. A přesto na druhou stranu otázka, jestli měli nějaké jiné partnery. Ale znovu, účelem té mise nebylo vyvést demokracii do Afganistánu. Účelem té mise bylo zničit na jejím území centrum teroristických akcí, což představovala Al-Qaida. A to se povedlo. Samozřejmě je teď otázka, do jaké míry můžeme tomu novému Talibanu věřit. To, co teď říká to, co slíbil Američanům před 13 měsíci v Dauha, že tam nikdy už odsud, že nikdy žádné teroristické útoky nepůjdou, že ta hrůzovláda, která tam byla mezi lety 96 až 2001, že se nebude opakovat. K tomu já přistupuji s poměrně velkou nedůvěrou. A to, to nám prostě ukáže čas. Náš uh, uh, vrchní velitel armády České republiky tvrdí, že z Afganistanu se stane nové centrum teroristických útoků na Evropu a že Taliban, bude žít z prodeje opě a tak dál. A varuje předtím. Já Samozřejmě jsme skeptičtí k tomu, co se tam může dít teď po odchodu. Pochopitelně, že to jsou obrovská rizika. My, my nevíme, jako, pokud se vrátí prostě vláda Talibanu 96 až 2001, tak to bude porážka na druhou. Pokud nyní prostě ta, není rok 2001, je rok 2021, pokud se to islámské hnutí bude chovat o něco civilizovaněji, tak to bude znamenat pro nás menší hrozbu. Fakt je, že ten výsledek, díky tomu, jak se nezvlá ten konec je opravdu tristní, protože Evropě teď hrozí nějaká migrační vlna. My jsme nezvládli způsob, jak se postarat o své spolupracovníky v Afghánistánu. Teď na poslední chvíli zachráníme pár ale ten program, který tady měl běžet několik let, ten byl přerušen a, a nikdo ho nedělal. Ten, ten, závěr si nezaslouží ty oběti, zejména ty, ty, na životech, ale ani ty finanční. Já znovu opakuju, ta mise měla svůj smysl a schválila ji Rada bezpečnosti OSN, ale všichni to známe, vždycky se to posuzuje podle toho konce. A ten konec je naprosto zoufalý. to, je, to je prostě pravda. Jedině píší vítězové, je to tak. V roce 2015 vypukla velká uprchlická vlna do Evropy, kterou, které čelilo vlastně především Německo, Francie, Velká Británie, Itálie, Německá kancelářka tehdy byla optimistická, řekla Viršá schaffen das, my zvládneme to. Ukázalo se, že to není tak jednoduché a nechci to teď paušalizovat, ale, ale, ty takové spektakulární, spektakulární útoky a trestné činy, vraždy, vždycky, velmi často byly pod nimi podepsáni Afgánci. Tímto nechci říct, že všechny, ale opravdu naposledy, naposledy ve Vídni, kdy, kdy, k tomu musel vystupovat i německý, rakouský Kurz. Teď vypukne opravdu na obava, co se bude dít, že, že já nevím, 5 milionů Afgánců se, se, vyhlásí za překladatele a zaplaví Evropu. A tak, Jak já, tomu čelit? Já, já, si myslím, že tady musíme naprosto nemilosrdně, nemilosrdně umět oddělit. Na jednu stranu nutno říct, že tu uprchlickou vlnu z roku 2015 Evropa opravdu zvládla. A když nepočítám teď ten problém v Afganistánu, tak ještě před půl rokem prostě ta, ten migrační problém byl menší než před tou uprchlickou vlnou 2015. Ano, teď hrozí další velká vlna. A tady prostě musíme umět nemilosrdně oddělit. Tohle byli lidé, kteří pracovali pro Českou republiku, nejenom třeba jako tlumočníci, ale prostě pracovali pro Českou republiku nějakým způsobem a ty si tu pomoc zaslouží, protože když jim ji neposkytneme, tak pro nás už nikdo nikdy nebude nikde pracovat. To, to je. A to ostatní naprosto nemilosrdně a znovu opakuji společně Evropě, odblokovat. Prostě není možné připustit několika milionovou uprchlickou vlnu na, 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 území Evropy. To prostě si ty lidé tu svoji zemi měli bránit. Pokud si ji nebránili, no tak hod, teď budou žít pod Talibanem. Ale ti, kterým hrozí pod Talibanem riziko zavraždění jich a jejich rodiny, protože nám pomáhali, tak ty si tu pomoc zaslouží a ty tu pomoc musí dostat. A já hrozně vyčítám české vládě, že dělá všechno na poslední chvíli. Smykám před armádou, která na poslední chvíli dokáže ty věci udělat, ale ten program tady běžel několik let. A třeba Jana Černochová, předsedkyně výboru obrany, několik let interpelovala, proč, ten, proč se s tím programem nic nedělá. Ta vláda to řeší na poslední chvíli, nerada a tím bohužel zbytečně odsoudila spoustu slušných lidí k smrti. Od těch, těchto vlastně rodinných příběhů až až rodinných uh, tragédií, kterými rozhodně dojde uh, v Afganistánu, uh, uh, o, o úroveň výš. Změní se geopolitická situace rozhodně tím že, tím, že Spojené státy, především Spojené státy, opustili Afghánistán. Změní se politická situace jak, jak v dané oblasti, tak v Evropě i ve Spojených státech. Bude to mít, bude to mít i. Pone se to i nějaké trauma do budoucna, jestli, jestli tyto mise vůbec jako dál, bude to nějaký precedent teď? Ne, na, tomhle, na tomhle světě samozřejmě ta rozhodující politika je velmocenská. Neexistuje velmocenské vákuum, Když je tam něčeho méně, když někdo odejde a je tam toho méně, tak tam něčeho na teď je více to neplatí jenom pro Afghánistán. To platí třeba i pro Českou republiku. <laughs> Takže jestliže teď odešlo na to američani z Afghánistánu, tak tam někdo posílí a nepochybně tam posílí Čína. <hým> Někdo říká, že zvítězil Kreml, já si to nemyslím, protože Rusové okupovali Afganistán, Rusové vraždili v Afganistánu a to jim Afgánci nikdy nezapomenou. Ale Čína tam nikdy nebojovala, takže nepochybně na tomhle bude profitovat Čína. Čína velmi posílí v regionu, částečně posílí Irán pro nás žádné dobré zprávy. No, tam je, můžeme se trošku utěšovat tím, že Čína, Čína má problém, teď to problém s Ujgury, s muslimskou menšinou, minoritou, která je navázaná na Afganistán, tam může, může vzniknout nějaký, jako nějaké pnutí, jo, ale uvidíme. Ten, ten vývoj uvidíme, bude ho těžké předvídat, ale jedna věc je zřejmá. Ta tím bych to chtěl ukončit. Ta mise měla smysl a byla nezbytná. Ten konec byl těžce nezvládnutý, je to tristní, a možná, že za to, že ten konec byl nezvládnutý, zaplatíme úplně stejnou cenu, jako jsme platili za tu misi. Nevkončíme příliš optimisticky, ale tak snad příště. <laughs> snad příště.